Čau, moje jméno je Týna, je mi 26 let a cítím se být profíkem v poznávání sebe sama. A pokud ty sám seš v sobě občas ztracený a nevíš úplně, kdo seš nebo proč tady seš, tak bych ti ráda dala nějaký konkrétní tipy, které můžeš dělat, aby tě tady bylo trošku líp. První věc, nenechávej si radit od random lidí na internetu. Vím, že tímhle si trošičku staru do pusy, ale je to tak, v dnešní době může na netu mluvit úplně každý a ať už je to psycholog, neurolog nebo nějaká autorita, tak to neznamená, že to, co říká, musí být nutně pravda pro tvůj život. Myslím si, že přenesená zkušenost, což znamená zkušenost, kterou ti dává někdo jiný, tak tě nikdy nehytne tak moc jako něco, co doopravdy zažiješ. Takže i když se něco zdá jako správná věc, tak nesnaž se do toho tlačit jenom proto, že to řekl někdo, kdo vypadá, že toho ví víc než ty. A s tím souvisí i druhá věc, dělej si, co chceš, nacházej si své vlastní limity. Já tady často mluvím o tom, že telefon úplně nedělá dobře našemu mozku. Jasně, je dokázaný, že nedělá, jasně, že ne, jasně, že není dobrý se každý den porovnávat se stovkama lidí. Ale pokud ty v tuhle chvíli necítíš nějakou zátěž z toho, nebo pokud ti z toho není špatně, pokud pořád máš energii do života, tak pane bože, buď si na tom telefonu jak dlouho chceš, najdi si své vlastní limity. Třetí tip už je takový víc praktický a je to osobně můj nejoblíbenější, já ho absolutně miluji a jsou to osobnostní testy. Náš mozek má často tendenci nás přesvědčovat, že neumíme vůbec nic a že jsme absolutně bez jakýhokoliv talentu, nemáme žádnou silnou vlastnost, prostě jsme tady úplně zbytečně. Osobnostní testy ti dají takový důkaz o tom, že to tak není. Já osobně nejvíc miluji Gallup test, což je test, který ti vyhodí 34 tvých stránek, z nich prvních 10 tak jsou ty nejsilnější, ty na konci jsou samozřejmě ty nejslabší, ale důležitý na tom je, že ti to nikdy nenapíše I'm so sorry, ale ty žádný silný vlastnosti nemáš. Takže jak jsem říkala, pro tebe to bude takový důkaz o tom, že OK, tak něco tady trošku umím. Já mám třeba na předních místech ideation, což je nápaditost, ty tam můžeš mít třeba analytické myšlení, strategické myšlení, nebo třeba i disciplínu, ale vždycky tam něco najdeš. Takže pokud můžeš, rozhodně zkus udělat nějaký testy, je jich na internetu spousta a k tomuto je třeba i skvělý AI. Za čtvrté, definuj si, kdo je pro tebe úspěšný člověk. Buď tě může napadnout nějaký konkrétní charakter, anebo si jenom vypiš, jaký má vlastnosti. A je to důležitý z toho důvodu, že pro každého z nás úspěch znamená něco jiného, ale přesto nám společnost pořád ukazuje, že úspěšný člověk je někdo, kdo má vliv, peníze a ideálně partnera, ale to vůbec nemusí být pravda pro tebe. Když se podíváme na lidi, co tady tohle všechno mají, tak často nepůsobí úplně spokojeně a v dnešní době už to víme, tak se sakra netlačme někam, kam nepatříme. Tím neříkám, nemějte velký sny, nechtějte dosáhnout něčeho velkého, chtějte, ale jenom pokud vás to tam táhne. Není to nutnost. Nemusí každý chtít být Elon Musk, nemusí každý chtít být Justin Bieber. Jo? Takže napiš si konkrétně, jaký vlastnosti má člověk, kterýho ty obdivuješ, jak třeba vypadá jeho den, co má kolem sebe, kde bydlí, jestli je v Česku nebo je někde v zahraničí, jak se chová k ostatním. Vypiš si to, co nejvíc konkrétně můžeš, protože ve chvíli, kdy to uděláš, tak si vlastně vytvoříš takový návod sám na sebe a potom už stačí se jenom k tomu dostat. Takže tak. A za páté, a tohle bude asi poslední věc, protože nechci, aby to video bylo extrémně dlouhý, ale pokud seš na nějakém totálním dně, pokud se cítíš fakt hodně špatně, tak zkus s těma emocema občas prostě zůstat sedět střízlivej a někam od nich neutíkat. Nemusíš sedět na prdeli, bych se klidně projít, dělej cokoliv, co ti udělá trošku dobře, ale zkus v tu chvíli zůstat co nejvíc v tichu a jenom poslouchat, co ti vlastně napovídá tvůj mozek. Protože v těchto chvílích, kdy je nám nejhůř, tak často přijdeme na to, co doopravdy chceme a je to z toho důvodu, že se totálně rozpadne naše ego a nějaké naše představy a nemáme sílu už na to nic hrát před ostatníma a vlastně ani sami před sebou. Takže tyhle chvíle bývají vlastně ty nejúpřímnější a pokud se je naučíš číst, tak za mě si totálně vyhrál tady tenhle život, protože z každého takového pádu, tak ty budeš vědět, jak se potom zvednout. Opět brutální klišé, že? Ale blbý na klišéčkách je to, že ty nejjednodušší věci jsou často ty, co nejvíc fungujou a tenhle svět je brutálně chaotický a komplexní a potom se nám zdá, že když ti někdo řekne něco jednoduchého, takže to vlastně nemůže fungovat, ale ty nejjednodušší věci je často nejtěžší vyzkoušet. Takže zkus to. Pokud se ti to děje právě teď, zkus vypnout tohle video, zkus jenom být hodinu potichu, být se všema těma emocema, prožij si to a uvidíš, kam tě to dostane a co ti to řekne o tebe samotným.
No tak jo, tím bych zakončila tady tohle video. Pokud se někdo dodíval, tak jsem za to strašně ráda, moc vám děkuju. Určitě natočím videa další na tady tohle téma, protože je to něco, co řeším docela často a v čem si věřím, bych řekla. Takže tě určitě ráda uvidím u dalšího videa a pokud zrovna ty jsi teďka v tom momentu, kdy se necítíš úplně dobře, nebo když jsi na tom svým pomyslném dně, tak ti přeju, aby si slyšel to, co ti říká ten tvůj vnitřní hlas a abys tu cestu našel. Nepomůže ti k tomu nikdo, kromě tebe samotného. Bohužel, it is what it is, musíme se s tím popasovat, děcka. Tak jo, mějte se hezky.